Dobrý den, vítám vás v programu Vztahy. Na začátku vás chci upozornit na jednu důležitou věc. Tenhle program je naprosto jiný než všechny ostatní programy nebo kurzy, kterých jste se možná dosud zúčastnili. Pokud se vám tedy bude zdát, že slyšíte něco, co už odjinud znáte, doporučuji vám poslechnout si to znovu, protože to pravděpodobně bude něco úplně jiného. V tomto programu si budeme povídat o úplně novém pohledu na to, jak skutečně naše životy fungují. Ukážeme si základní principy, které vytvářejí všechno, co se v našich životech děje. Všechno, co v našich životech prožíváme. Možná vás to překvapí, možná ale už vás to někdy napadlo. Špatné vztahy s lidmi, s rodinou, s partnery nebo krásné a spokojené vztahy nejsou rozloženy mezi lidmi nijak náhodně. Je to jako když si vezmeme třeba 100 lidí a budeme zkoumat, kteří z nich se častěji nachladí a kteří častěji zůstanou zdraví. Když se totiž podíváme blíže, všimneme si, že jsou tu určité faktory, které nám napoví, že to nebude náhoda. Tak může to být třeba imunitní systém, stres, ve kterém lidé žijí, zdravá výživa, cvičení, otužování, no a spousta dalších. Tyhle faktory do značné míry rozhodnou, jestli spíše budete mezi lidmi, kteří častěji onemocní, anebo jestli spíše zůstanete zdraví. Tyhle faktory nejsou všechno, je tu spousta dalších a nejsme schopni to úplně jasně rozhodnout. Ale můžeme se podle toho do značné míry orientovat. To, kteří lidé častěji onemocní a kteří zůstanou zdraví, prostě není rozděleno náhodně. Pokud jde o vztahy, tak tu není žádné do značné míry. Jsou tu totiž jasné faktory, které určují kvalitu vztahu. To, jestli budete mezi těmi, kteří mají krásné a úspěšné vztahy, anebo mezi těmi, kteří nemají fungující vztahy, závisí jen na těchto faktorech. Naprosto bez výjimek. Pokud budete mít ve vztahu ty správné faktory, je jasné, že budete mít dobrý vztah. Pokud ne, šance, že budete mít dobrý a fungující vztah, bude mnohem menší. V tomhle programu objevíte, že základní faktory jsou ve skutečnosti velmi odlišné od toho, co si lidé běžně myslí. Jsou velmi odlišné od toho, co se můžete dozvědět v jiných programech, v literatuře o vztazích. Podle současného obvyklého chápání vztahu si totiž lidé myslí, že to, co je nutné pro dobrý vztah, je, jestli se k sobě hodíte, jestli máte společné zájmy, jak jste emocionálně kompatibilní, jestli máte společné hodnoty, stejná očekávání od života. Ono vůbec, to, jestli se k sobě lidé hodí, je podle běžného názoru velice zásadní faktor pro úspěšný vztah. Když začnete studovat literaturu o vztazích, nebo když se podíváte na články, nebo na seznamky na internetu, tohle je to, o čem se tam totiž bude hovořit nejčastěji. Ve skutečnosti je to ale úplně jinak. V tomhle programu se dozvíte, že to, jak se k sobě lidé hodí, vlastně vůbec žádný faktor není. Že to nemá žádný vliv na to, jestli váš vztah bude anebo nebude spokojený a šťastný. Ty skutečné základní faktory spokojených a šťastných vztahů jsou schopnost rychle se vrátit zpátky do přirozeného stavu. Když se třeba rozčílíte, nebo když jste smutní, nebo když prostě nevíte, co děláte. Schopnost chtít se cítit s partnerem dobře. Schopnost vidět v partnerech to dobré. Schopnost slyšet partnera. Naše schopnost být v reálném okamžiku, tady a teď. Naše schopnost přenést se přes neshody, které máme, přes komplikace, které jsou v našich vztazích. Naše schopnost odpouštět a vracet se zase k našemu vztahu čerstvě, tak, jak byl předtím, než se nám v něm něco stalo. Tohle se týká všech našich vztahů, bez výjimky. Ať vztahu s partnery, s dětmi, s rodinou, s přáteli, s kolegy v práci nebo s ostatními lidmi. Ve vztahu jsme s partnery na jedné lodi.
Je důležitá naše schopnost stát si jeden druhému po boku. Chápat, co se děje. Tohle vám totiž společně umožní vidět příležitosti a možnosti, jak řešit i složité situace. Kudy se dát, když už to vypadá, že vlastně není žádné východisko. Pokud jsou partneři schopní slyšet, co druhý říká a proč se to děje, pokud jsou schopní hledat řešení, nebrat si věci osobně, to jsou skutečné základní faktory, které rozhodují o kvalitě vztahu. Pokud máte silné tyto základy, bude úplně jedno, jestli se k sobě hodíte nebo jestli ne. Jestli umíte správně komunikovat nebo ne. Jestli jste vy introvert a ona extrovert nebo naopak. Jestli jste takový a nebo makový. Bude úplně jedno, jaké stojí před vámi problémy. Protože máte základy pro to úspěšně a produktivně všechny problémy řešit. Takže problémy paradoxně budou váš vztah ještě posilovat, protože vám dají šanci začít si být při jejich řešení bližší a lépe se poznat. Uvidíte, že jste schopni je řešit a tohle vám ještě navíc začne posilovat důvěru ve váš vztah. Smyslem tohoto programu je posílit tyto vaše základy tím, že více o vztazích pochopíte. To je všechno, co potřebujete, abyste všechny tyhle faktory ve vztahu měli. Čím více budete chápat, co jsou vztahy a jak fungují, tím vaše základy budou silnější. Budete mít mnohem silnější imunitní systém. Něco, co všichni máme, co nás všechny vrací zpátky do toho, kdy je nám bezvadně. Budete mnohem více a snadněji odpouštět. Budete vědět, co je pro vás ve vztazích důležité. No a to jsou pevné základy, na kterých pak vyrůstají skvělé vztahy. Síla myšlenek. Pochopení toho, co se s námi děje, je klíčem k tomu, abychom přestali stát životu v cestě a začali ho naplno žít. To, o čem si spolu budeme povídat, je dnes stále ještě naprosto jiné, než je běžná většinová filozofie. Úplně naopak. O 180 stupňů. Uvidět, jak naše realita skutečně funguje, nám do našeho života přinese naději i tam, kde jsme ji nikdy předtím nečekali. Pokud máte nějaký problém a hledáte pomoc, to, co se můžete běžně dočíst nebo dozvědět, je bohužel obrovské nepochopení, omyl, klamný názor. Názor, že spousta našich problémů vyplývá z naší minulosti, z našich nevyjádřených emocí, ze vzorců chování, ze špatné komunikace a že tohle nám pak působí problémy třeba ve vztazích. Není to pravda. Tohle všechno jsou jen projevy potíží a ne jejich příčiny. Ta skutečná příčina je mnohem jednodušší a úplně jiná. Ten skutečný padouch je nesprávné používání našeho přemýšlení. No a všechno to začíná u nejistoty. Když si vezmete bolestivé vzpomínky, negativní emoce, špatné vzorce chování, špatná komunikace, tohle všechno jsou projevy naší nejistoty. Pokud chcete pochopit, proč lidé dělají to, co dělají a proč se cítí tak, jak se cítí, stačí si všimnout, jakou roli hraje nejistota v našich životech. Nejistota je totiž zdroj naší úzkosti, našeho trápení, našeho neproduktivního chování. Myšlenky na nejistotu pravidelně navštěvují mysl každého z nás. Když ale chápeme, co se děje, a nezačneme je brát příliš vážně, tak zůstaneme přirozeně v klidu. Zůstaneme takoví, jací normálně jsme. Pomůže nám to jít úplně lehce životem. Uvidíme, že máme radost, jsme spokojení, jsme šťastní, jsme moudří. Pokud se začneme zabývat těmi nejistými myšlenkami, no tak skončíme ve stavu obav, strachu, stresu. Nejistota je totiž obecná lidská duševní choroba. Lékem na tuto chorobu je pochopení toho, jak naše mysl, naše myšlenky a naše vědomí
neustále vytvářejí naše životy. V tomto programu si ukážeme, jak tyto základní síly přinášejí radost a spokojenost do života a také do našich vztahů. Ukážeme si, jakou obrovskou moc nám tohle pochopení neustále nabízí. Jak se náš svět může naprosto dokonale změnit během okamžiku a taky jak se to v našich životech vlastně pořád děje. Nepochopení a mýty. Dokud jsme nevěděli, jak se cholesterol projevuje špatně na našem zdraví, babičky nám v nejlepší víře dávaly ty nejtučnější jídla. Dnes víme, že je to nejčastější příčina problémů se srdcem. Podobně nepochopení toho, co je důležité a co není v našich vztazích, vedlo a stále vede k vysoké rozvodovosti a k velice malé spokojenosti v partnerských vztazích, které spolu dokázali vydržet delší dobu. Možná se vám bude zdát divné, když vám budu říkat, že věci, které vám odborníci na osobní rozvoj, na psychologii doporučují, jsou v zásadě škodlivé. Že nemá vůbec cenu se jimi zabývat. Bohužel postupy, návody doporučované psychologii, self-help knížkami, novinami, literaturou jsou všude okolo nás. Jsou to návody, jak se vypořádat s problémy, jak vyjadřovat svoji nespokojenost ve vztazích, jak vyjadřovat své negativní emoce, jak co nejvíce komunikovat, jak se naučit pochopit ty druhý a pak s nima nějak manipulovat, jak se vyznat v sobě, abychom mohli manipulovat sami ze sebou, jak to udělat, abychom mohli změnit svět okolo nás, aby jsme se pak my cítili lépe. O tomhle tom je celý osobní rozvoj, ale je to všechno úplně špatně. Pokud se budete v průběhu tohoto programu věnovat těmhle všem dalším věcem, budete z toho nejspíš mít v hlavě zmatek a nic si z tohoto programu neodnesete. Bylo by to úplně stejné jako chápat, že zeměkoule je kulatá, ale pro jistotu se učit všechny strategie, jak nepřepadnout přes okraj. Nedává to vůbec žádný smysl. Znáte to určitě sami. V jeden okamžik je všechno, jak má být, a za pár minut je najednou všechno úplně špatně. Chvilku si připadáte krásná, štíhlá, mladá a za 10 minut se na sebe nemůžete vůbec ani podívat. Co se to stalo? Nestalo se nic, jenom se změnila vaše nálada. Tím se změní, jak myslíme, tím se změní, jak se cítíme, jaký vztah máme k okolí, jakou máme schopnost poslouchat a vidět, co se děje. Všechno je najednou úplně jinak, i když se okolo nás vůbec nic nezmění. Pojďme se teď podívat, co se to vlastně děje. Jak mají nálady obrovský vliv na naše životy. Ukážeme si to na takové metafoře. Představte si, že jste ve skleněném výtahu, ze kterého vidíte úplně všechno okolo sebe. A ten výtah s váma jezdí nahoru a dolů. A občas zastaví v nějakém patře. V každém patře, kde zastaví, je svět úplně sám o sobě. Když zastaví někde dole, tak je tam špatný vzduch, tma, horko, špatné podmínky. Když jsme v tomhle patře, tak se tak také cítíme. Takový je prostě svět v tomhle patře, takový jsme prostě my. Když vyjedeme nahoru a vystoupíme třeba v 350. patře, najednou jako by tam byla klidná hudba. Je tam úplně jiná vyhlídka na stejný svět. Najednou vidíme věci v perspektivě a dávají nám smysl. Když jsme někde dole, třeba 3 patra pod zemí, vidíme všude jenom problémy, potíže. A nejen tak nějaké problémy, ale vážné problémy. Máme hodně negativních, tmavých emocí. Vztek, odmítání, strach. Nemůžeme najít žádné odpovědi. Není tady žádná naděje. Co potřebujeme, to neslyšíme. Vidíme všude jenom nedorozumění, nepochopení, no a úplně všechno je osobní a dotýká se nás to. Manželka třeba řekne, ne, nepůjdu s tebou do obchodu, protože budu chystat večeři. A vy na to zareagujete, takhle je to mezi námi pořád. Nikdy se mnou nikam nejdeš. Teď si představte, stejní lidé
Stejná situace z pohledu třeba 110. patra. Většina problémů zmizela. Byly to jenom zveličené detaily, které jsme neviděli v souvislostech. Neviděli jsme prostě celý obraz. Byly to jenom iluze. Manželka prostě nemá čas na dovolenou, vy se zeptáte, jestli by jela, ona začne říkat na to, že vy nerespektujete její práci a že teď jste v tom patře nahoře a najednou ona se diví, proč se vlastně dohadovala. Protože taky chce na dovolenou. Vy naopak chápete, že jste se choval trošku divně a proto neslyšela, co jste říkal. Některé problémy jsou na první pohled úplně celé vymyšlené. Ve spodním patře třeba máte dojem, že vás partnerka podvádí a že je vám nevěrná. A když se na to podíváte z odstupu, tak zjistíte, že jste si to úplně celé vymyslel a tak trošku si připadáte jako hlupák. Jiné problémy se řeší snadno a lehce. A některé problémy úplně přestanou být problémy. Prostě vidíme, že to není problém, ale takhle to je. Chtěli jsme se přestěhovat, koupit si nový dům, ale nejde to, protože teď na to nemáme peníze. Kdybychom byli dole, byl by to hrozný problém. Nahoře prostě úplně v pohodě chápeme, že nejde mít úplně všechno teď hned a že se to možná stane jindy. Že to nemá žádný zásadní vliv na to, jak spokojený život máme. Naše životy prostě tak, jak jezdíme výtahem nahoru a dolů, vypadají z každého patra úplně jinak, i když se okolo nás ani v našich životech vůbec nic nezmění. Dole se cítíme hrozně a nahoře jsou tyhle ty hrozné pocity úplně pryč. Dole si občas posteskneme, že nás to mrzí, že měla děti ještě předtím, než jsme se dali dohromady a že je má z minulého manželství. Vyjedeme nahoru a vůbec si nemůžeme představit, jaké by to bez těch dětí mohlo být, teď jsou tak super. Tohle jsou naše nálady. Tohle je výtah, ve kterém se v podstatě bez toho, že bychom si toho všimli, neustále pohybujeme. Když jsme nahoře, máme hlubší pocity, příjemné pocity. Když jsme dole, je tam hodně nespokojenosti, osamocení, partner není s námi tak často, jak bychom chtěli, naše práce nás nenaplňuje, cítíme se jako někdo, komu se prostě vůbec nedaří, to, co děláme špatně a děláme spoustu špatných rozhodnutí a chyb. Potřebujeme víc času na sebe, potřebujeme spoustu dalších věcí a ty nemáme. Ona je jiná, než by měla být. Nemá čas na důležité věci, pořád se věnuje jen těm svým známým a zase naopak. Cítíme nespokojenost a nenaplněné potřeby. Když jsme nahoře, všechno tohle je pryč. To, co cítíme, je mnohem hlubší. Cítíme lásku a z tohoto místa všechny ty drobnosti, málo času, špatná večeře, nepochválil mým práci, nejsou pro nás vůbec zajímavé. Samota je pryč, protože když cítíme lásku, tak nic takového není. Není to žádný stres, protože prostě cítíme něco úplně jiného. Čím jsme spokojenější, tím méně máme potřebu se věnovat všem těm myšlenkám, co bychom ještě měli mít, abychom se mohli mít dobře. Můžete si určitě všimnout, že jenom lidé, kteří mají spoustu potřeb, jsou vlastně lidé, kteří jsou nespokojení. To, že něco potřebujeme k tomu, abychom se mohli mít v našich vztazích dobře, jsou jenom podivné fantazie o tom, že něco potřebujeme, abychom se mohli cítit spokojeně. A stačí, když se změní naše nálady a tohle všechno je pryč. Čím vyšší patro, tím jsme spokojenější. A naopak. Dole věříme, že potřebujeme úplně všechno, protože máme všeho nedostatek. Vidíte, jak je to úplně nesmyslné řešit svoje problémy, které máme někde na 3. suterénu, když vlastně vůbec nejsou. Je to jako boj se stíny. Tyhle problémy prostě neexistují. Ty jsou způsobené jenom tím, že v tomhle patře všechno vypadá jinak. Je to jako kdybychom se snažili dávat pozor, abychom se vyhli duze a nenarazili do ní. Nebo vylézt na duhu a podívat se po okolí. Vidíte, jak je úplně nesmyslné se vracet ke všem bolestivým vzpomínkám
rozebírat všechno to, co se stalo a mohlo by se stát. Protože jediný důvod, proč tohle všechno máme, je to, že na tom patře, tam dole, kde teď zrovna jsme, je naše mysl tak zahleděná do sebe, že vlastně nic jiného nevidíme. Jsme pro sebe tak moc důležití, že všechno se nás dotkne a všechno nás bolí. Když je to ale všechno jenom nálada, nedorozumění, v čem by vlastně byla výhoda se tím zabývat? To je úplně stejné, jako kdybychom se začali bavit o tom, že včera mě málem přejelo auto. Ještě, že se to nestalo. No a teď se tím budeme několik dní zabývat. Jaké by to bylo, kdyby se to náhodou stalo a kdyby se to možná mohlo stát ještě jednou. Co by to všechno znamenalo? Naše nálady, patra, ve kterých Vítek zastaví, jsou prostě jenom dočasné pohledy na svět. Na to, jak svět vypadá z tohoto patra. Jsou to jenom naše dočasné iluze. Když to chápeme, mnohem méně nám dává smysl se zabývat tím, co se děje někde dole v suterénu. I když jsme v tomhletom spodním patře, všechno je to pro nás úplně skutečné. Ale někde v sobě už tušíme, že i když to vypadá naprosto skutečně, tak to neznamená, že to skutečně je. Takže pak nemáme takovou potřebu něco s tím udělat. Není to pro nás tak důležité, protože někde v sobě už tušíme, že to vlastně není. Když nechápeme, co se s námi děje, hned jak výtah zastaví v nějakém špatném patře, vystoupíme a začneme se vším tím špatným, co teď vidíme, naprosto upřímně zabývat a začneme to řešit. No a dokud toho nenecháme, tak se nám nepodaří nastoupit do výtahu. A zůstaneme tam. Zůstaneme prostě v tom patře mnohem déle. Budeme se mnohem déle dívat na svět okolo sebe z téhle podivné, pokroucené perspektivy a řešit problémy, které tam vidíme jenom díky té podivné, pokroucené perspektivě. Když tam ale jsme, tak to nevíme. Nevidíme to. Věříme, že všechno je přesně tak, jak to teď vidíme. Lidé věří, že ke vztahům prostě patří námaha, problémy, strádání, nepochopení. Že ke vztahům patří trápení. Že to bez toho nejde. Věří, že když se budou zabývat těmi problémy, svými životními vzorci, minulostí, názory na budoucnost, můžou tomu nějak pomoct. Trochu si to usnadnit. Ale je to stejně jako v tom výtahu. Jenom nás to zdržuje od chvíle, kdy se na to podíváme s odstupem a uvidíme, že všechno je vlastně úplně jinak. Že naše vztahy jsou naprosto jednoduchá a úplně přirozená věc. Mýty a nepochopení. Určitě to neslyšíte poprvé, když máte problém ve vztahu. Začnete slyšet, běžte to spolu rozebrat. Pořádně si o tom promluvte. Vyjádřete naplno, co se vám nelíbí. Řekněte partnerovi, s čím jste nespokojení. Dejte průchod svým emocím. Pořádně to promyslete. Analyzujte to. Analyzování vašich problémů se ale tak maximálně stanete expertem na problémy. Když se budete se svým partnerem zabývat analyzováním svých chyb, analyzováním svého chování, tak jak se to doporučuje téměř v každé odborné literatuře, začnete přirozeně být nejistí. A začnete bránit sami sebe. A začnete se bránit změnám. A začnete ze sebe navzájem jeden druhému ukazovat to nejhorší. To není to, co chcete. Terapie, poradenství, coaching, osobní rozvoj. Bohužel tyhle věci přímo doporučuje. Tyhle disciplíny jsou bohužel pořád ještě plné mýtů a polopravd. jako lékařská věda za středověku. Málo kdo ví, že je tu solidní, zdravá alternativa ke všemu tomuhletomu osobnímu rozvoji. A to je právě to, čemu se věnujeme tady v tomhletom programu. Zdravá alternativa je nevěnovat se přemýšlení o těch svých myšlenkách. Když nepřemýšlíme o svých myšlenkách, když je nebereme tak vážně,
tak je nebudeme zdržovat v hlavě a všechno se zase dá samo do pohybu. Začnou zase přicházet nové myšlenky, čerstvé, nápady, objeví se zdravý selský rozum, intuice. Začneme zase cítit ty hlubší pocity. Objeví se spokojenost a radost. A tohle všechno jen tak, bez důvodu. Začneme vidět svět ve větší perspektivě, mnohem méně osobně a mnohem víc, jak skutečně je. Většina terapeutů a lidí okolo osobního rozvoje se věnuje tomu, aby nějak pomohli těm utrápeným lidem, kteří tu pomoc potřebují. Vidí v klientech nejistotu, ale berou to jako přiměřenou reakci na problémy, které ty lidé mají. Věří, že problémy, potíže, těžkosti, okolnosti jsou příčinou toho, že jsme ve vztazích nespokojení. Takže vůbec nevidí, že to tak nefunguje. Že tohle naopak jsou jenom projevy něčeho mnohem jednoduššího. No a když pak pracují s lidmi, i kdybyste za nimi přišli v dobré náladě, odhodlaní dát svoje vztahy zase do pořádku, za chvilku skončíte zpátky v problémech a v potížích. Protože budou po vás chtít seznam vašich problémů. Všechny problémy pěkně vypíšete a najednou začnou být ty problémy tak nějak víc skutečný. Pak začnou zjišťovat detaily, hledat příčiny, jaké jsou s tím asociované vzpomínky, kde jsou ukryté emoce, jaké máte vzorce chování, jaké jste měli dětství. No a problém je teď naprosto reálný a začne vás to srážet zpátky do reality. Jakoby reality. Do té vaší, do toho nízkého patra, kde to tak vypadá. I když to tak není. No a z tohohle stavu, kdy jste plní najednou obav, nejistoty a máte tak nějak před sebou napsaný na papíře, že skutečně máte problémy, se pak pokoušíte tyhle věci řešit. Už teď je vám jasný, že to bude bolestivý, dlouhý a tak nějak ze zkušeností víte, že to stejně na dlouho k ničemu moc nepovede. No a závěr je logicky, jasný a zřejmý. Když si partneři uvědomí, že budou takhle muset na svém vztahu dlouho a tvrdě pracovat, tak do toho prostě nejdou. Nakonec, chtěli byste tohle vy? Protože když si partneři uvědomí, jak těžké to asi bude a jak je tam málo naděje, většina z nich si prostě vybere jinou cestu. Proto vám naprosto jednoznačně doporučuji. Přestaňte se v průběhu tohoto programu zabývat osobním rozvojem. Ty naše zkušenosti jsou fakt obrovský, že tohle komplikuje to, co se tu můžete dozvědět. Jsme tu spolu, abychom si ukázali úplně jinou, novou, zdravou alternativu. Abychom si ukázali přirozené řešení. Když totiž víme, co se děje. Najednou nevidíme všechny ty hrozný věci, ale vidíme spoustu nedorozumění, spoustu přehnaných reakcí, spoustu zkresleného myšlení a to nám pomůže položit základy pro nový start. Od začátku nám to tak nějak přinese a upevní lepší náladu. Nezabýváme se problémy, namísto toho začnete vidět, jak nejistota, nedorozumění a strach začnou deformovat váš pohled na vztah a vůbec na svět kolem sebe. Když tohle začnete vidět, začnete taky vidět záblesky naděje a nové možnosti. Vidíte, že se začnete těšit na to, že to začne fungovat znovu, tak jako na začátku. Začnete se vlastně tak nějak jenom probouzet z nějaké noční můry, která byla velice, velice živá, reálná, ale vlastně byla to jen noční můra. Všimnete si, že když máte špatnou náladu, každý problém vypadá jenom jako špička obrovského ledovce a kdo ví, co dalšího se zatím ještě skrývá. Uvidíte také ale základní jasnou pravdu. Naše nálady se neustále mění a mění tak naši perspektivu na život. Naše myšlení a tím tedy i to, co prožíváme,
jsou funkcí změn v těchto náladách. Naše myšlení je mnohem lehčí a optimističtější a svobodnější, když máme dobrou náladu. Když pochopíme, jak to funguje, tak nám to přirozeně pomáhá zůstávat v těchto lehčích náladách, v těch vyšších stavech, mnohem déle a mnohem častěji. A také mnohem lépe přijmout a vypořádat se s tím, když teď jsme zrovna my anebo náš partner dole. Stavebním kamenem pěkných vztahů je pochopení. Pochopení je stavebním kamenem krásných vztahů, které fungují sami od sebe a bez údržby. Naše myšlení je způsob, jak si každý z nás vytváří svoji osobní realitu. Každá myšlenka vytváří pocit, ten pocit prožijeme a najednou je to pro nás skutečný. Například zkuste si na chvilku přemýšlet o tom, že jste staří a najednou zjistíte, že se cítíte staří. Pak toho zase nechte. Zdravá alternativa ale není v tom snažit se měnit naše myšlení. Protože to je jako vystoupit z výtahu a snažit se to tam opravit a zůstat tam ještě déle. Když budeme pracovat s našima myšlenkama, začneme ty myšlenky, které vůbec nechceme, zdržovat v naší hlavě. To není vůbec naše práce. Ta zdravá alternativa je v tom uvidět, že všichni do jednoho máme naprosto dokonalý duševní imunitní systém, který naše myšlenky sám od sebe vyčistí, změní a neustále nás přirozeně vrací do proudu života. Stačí přestat do tohoto systému zasahovat a stát mu v cestě. Lidé často chápou svoje pocity a myšlenky jako něco, s čím je potřeba pracovat. Ale naše pocity jsou míněné jako barometr, který nám pomáhá uvidět, co se právě teď s námi ve skutečnosti děje. Naše myšlenky vytvářejí naše životní prožitky. Každý okamžik, jeden za druhým. Naše pocity nám vždycky spolehlivě ukazují, jak kvalitní myšlenky se nám právě teď honí hlavou. Stačí si toho všimnout. Stačí pak nechat naše nekvalitní myšlenky, které nám zkreslují život, prostě jenom být. Počkat, až se změní a my se zase začneme cítit lépe. Začneme zase prožívat život, protože tohle se spolehlivě vždycky samo od sebe stane. Každému z nás. Uvidíme, že život, neskreslený našimi podivnými představami a myšlenkami, je ta nejlepší hra na světě. A spolu ve vztazích si ji můžeme zahrát ještě mnohem lépe.